Vydat se na cestu kolem světa a přitom nevytáhnout paty z domova? Žádný problém, přinejmenším pro organizátory dětského dne ve Tvrdonicích. Ti nabídli nejen místním dětem dobrodružné odpoledne, během kterého společně prozkoumali tradice z různých koutů světa a ještě ke všemu se dobře pobavili. Právě se nacházíme na dětském dnu v Tvrdonicích v areálu národopisných slavností. Dětský den pořádá místní mateřské centrum Slunečko ve spolupráci s obcí Tvrdonice a za vydatné podpory sponzorů tady z Tvrdonic. Jedná se o motorkáře Potruši Riders, kteří jsou i přítomní. Potom dále mezi sponzory patří Vinařství Čech, Potraviny Utrčků, z Kostic Mont Group firma, potom dále Barvilaky Hasilova. Dnes se děti mohly těšit na ukázku výcviku psů, kterou jsme teď viděli, kterou pro nás připravil kinologický klub Kostice. Byla tady ukázka sportovní kinologie, potom dále vyhledávání drog a obrana při napadení pachatele. Dále se děti můžou těšit na nafukovací skluzavku, která je za mnou, můžou se projet na vozítkách Segway, mají tady připravené vozítka, mají tady připravené různé překážky, kužely, slalom, které zdolávají. Je to i pro děti menší, tak od první třídy ty to absolvují spolu s rodiči. Dále kolem rybníku je stezka, cesta kolem světa, kde jsou jednotlivé stanoviště a každé stanoviště představuje určitou zemi. Dále se dětského dne účastní hasiči, kteří tady s dětmi vyjíždí na loďkách po rybníce a čeká nás potom ještě pěna a cisterna s vodou, kde nakonec se děti můžou splažit. Čím byl dnešní program zahájen? Dnešní program byl zahájen tanečním vystoupením skupiny NCOD, kde vystupovali děti z Tvrdonic. Místní areál národopisných slavností nabídl dětem a jejich rodičům nejen prostor pro hry a zábavu, ale v pádném dni také příjemné místo, kde se trochu schladit. Jeho různá zákoutí nabízely dětem rozmanitý program, například stezkou kolem rybníka se děti vydali na cestu kolem světa, přičemž jednotlivá stanoviště představovala určitou zemi. Tady třeba vidíte, že si děti zkouší sumo, které je typické pro Japonsko, vedle máme kriket, který je zase anglická záležitost a takhle prochází kolem rybníka a plní různé teda úkoly. A na konci je tady čeká taková speciální odměna, možná medaile nebo diplom. My se zaměřujeme na to, aby děti neseděli v dnešní době u počítače, ale aby vybavil ten pohyb, aby se nějakým způsobem rozvíjeli, teda nejenom pohybově, ale i skrz nějaké ty hádanky, nějaké to myšlení, logické úlohy a podobně. A to zaměřujeme se teda hlavně na ty děti, ale máme akce teda i pro dospělé. Ukázku sportovní kinologie a pěkně napínavé chvilky si pro děti připravil kinologický klub Kostice. Předvedl jim totiž, jak psi vyhledávají drogy či zneškodňují útočníka. V našem kinologickém klubu se zabýváme výcvikem sportovní kinologie převážně. Pro zájemce podnikáme i základní kurzy ovladatelnosti, poslušnosti, takže vlastně všelijakých plemen, s jakýmkoliv vlastně pejskem to přijde. Připravujeme psi na výstavy, na závody, jak na vrcholové závody, na mistrovství republiky, tak tady na oblastní, na nějaké závody. Připravujeme psi na zkoušky, na uchovnění, máme tam chovné psy. Takže takhle od počátku až do konce.
Jakou ukázku jste si připravili dnes pro děti? Pro děti jsme si připravili vyhledávání drog, což bylo velmi zajímavé. Potom jsme ukázky mezinárodního zkušebního řádu a vlastně obrany a poslušnosti. Ať už jízda na Segway nebo cesta kolem světa, děti si to odpoledne užili do sytosti. Dozvěděli se spoustu nových informací o exotických zemích a mohli si zde zařádit se svými kamarády. Jaké pocity z akce tady měli ti, pro které se to všechno pořádalo? Ahoj, jak se jmenuješ? Nikol. Kolik ti je let? 7. Jak se ti tady dneska líbí na dětském dnu? Dobré. Které úkoly tě nejvíc bavily plnit? Tu hádanku. Jak se jmenuješ? Kristýnka Tomansová. Kolik ti je let? Já nevím, mám 5. Jak se ti tady dneska líbí? Co tě nejvíc bavilo tady dělat? Stavit tata. Jak se jmenuješ? Filip. A jak se ti tady dneska líbí? Dobře. Co tě nejvíc bavilo dělat z těch úkolů, co tady máte? Dělat tam tu věž. A na co se ještě těšíš? Ještě na toto.